prosinci mu bude už 39 let, ale navzdory blížící se 40 c. stále patří mezi absolutní defenzivní špičku v České lize. Michal Kadlec prostě nestárne a i proto dostal poprvé v pořadu i e scout prostor fotbalista, který má nejlepší léta za sebou. Přínos opory Slovácka rozebírají redaktoři Deníku Sport a webu eSport.cz Michal Kvasnica a Jiří Feigl. Scout opouští zavedené mantinely. Máme tady skoro čtyřicátníka. Konečně, wow, někdo mě věkem blízký. Proč Michal Kadlec? Homil přírody, ale v tom nejlepším slova smyslu. Stejně jako Milan Petržela, nestrácí absolutně na rychlosti ani na kvalitě. A podle mě, možná to je přehajpovaný, ale ve stoperské trojce v současné formě nebo ve formě posledních let by klidně mohl hrát ve Spartě nebo ve Slávii. Jako současný fakt. Současně, opravdu na té straně v trojce, úplně suše. Wow, Jirko. Pokračovatel rodu. No jo. Táta to dotáh v reprezentaci, on možná v klubech a je neuvěřitelný, jak se drží nahoře a doufám, že neukončí kariéru ještě, ale podle zpráv Michala Koštuříka to vypadá, že po sezóně skončí. Uvidíme. Třeba se nechá Michal Kadlec ještě uh, přesvědčit. Liga by byla o no. dost chudší. Pojďme se podívat na jeho přednosti. Uh, I před čtyřicítkou nadstandardní rychlost. Díky tomu může hrát Slovácko s oběma někdy třemi stopery velmi vysoko. On je z těch stoperů nejaktivnější obránců. Vystupuje nejvíce zisky a vyvezení míčů, čtení hry, přehled, elegantní řešení složitých situací. Díky zkušenostem ví přesně, kdy může zariskovat, ale i konstruktivní rozehrávka levou nohou přes řady, přesno, přesnost, přesnost dlouhodobě kolem 85%, málo kazí, centry do vápna z hloubky pole. Podpora útoku, dokáže se vytáhnout až na levé křídlo, občas zavírá tyč a absolutní profík. Já jsem borci hrozně rád, že jsme opustili takový ty metra půl vysoký 18-letý štírky záplavu nových rosických. Teď to trochu přeháním. Michal Kadlec, Jirko. Mně se hrozně líbí, že i když má je 38, tak nehraje jako starý dědek. Jo, prostě to je kluk, který opravdu patří pořád ještě do moderního fotbalu je to samozřejmě tím, že stejně jako Milanu Petrželovi podle mě tam pijou něco dobrýho dokonce, bych si ty, co? Já, tušíme všichni. Tak to, tušíme, tušíme. tušíme všichni, se jich drží rychlost, to je neuvěřitelný. Michal Kadlec opravdu zvládá díky tomu zvládá hrát opravdu moderně, to znamená, že on může vystoupit na protihráče, protože se stihne otočit, stihne se vrátit. Pojďme protože se rovnou podívat, zatím pokračuje, ale podívat se na to, jak Michal Kadle zvládá i před čtyřicítkou ty defenzivní úkoly, protože z těch videozáběrů je to, jako pro mě znova, to jsou fantastický highlighty. Michale. Pro mě je to i odpověď pro kritiky Martina Svidíka, kteří trenéra Slovánska kritizují za to, že nepracuje s mladými a tak dále. Jako sakra. Jestliže dostane v 38 letech borce na takovou ještě úroveň, pamatujme, kdy končil ve Spartě, kdo mu věřil, jako když už to nebylo ono. To nebylo úplně povedené. Nebylo to úplně povedený. A Martin Svědík prostě dostává tyhle borce ještě nad limit. Nejen Petr Želo, Kalabiška, Hofmann, Hoffman Reinberg, Daníček. Takže já chtěl jsem jenom odbočit ke Svědíkovi, který to schytává za to, že není jakoby budovatel, že se tady ta nálepka s ním nese. Jak kdybych měl já Michala Kadlece, v týpu, tak musím říct ostatním taky sorry a chtěli přivést, přivedli Tomáše Břečku vlastně ex dobrýho hráče z Jablonce, byl v Turecku, vrátil se jednak teda zdravotní problémy a jednak prostě musí čekat. Jsou, že Michal Kadlec, zase to řeknu, jako to je jako špičková forma. Já, já mám, buď mám štěstí na to, že ho vidím a je nejli nejlepší na hřišti, anebo to není štěstí a věřím tomu, že to není štěstí, protože on si to drží jako neskutečně vysoko Ale Jirko má Michal pravdu v tom, že by mohl Kadlec ve 38 hrát v, sou, v, v, současný Slávě nebo Spartě? <laughs> no já vám připomenu Marka Matějovského, no, kterého no, jsem no, dostal no, jsem <laughs> že mi mu hrá ve Spartě. Michal Kadlec by mohl hrát ve Spartě proti Karviní, proti všem. Michal Kadlec by možná mohl hrát i Evropské poháry. Jo, když uh, vezmeme Spartu, hraje ve trojce, hraje tam Ladislav Krejčí. Michal Kadlec je rychlejší než Ladislav Krejčí. bohužel to také. je. Jo, Ladislav Krejčí je sebevědomý, dobrý fotbalista, výborná rozehrávka, ale uh, Nejsem si u něj jistý, že se dostane třeba do takových klubů jako Michal Kadlec, jo, protože mu chybí tahle ta vlastnost, kterou on má, a to je výbušnost, rychlost, obratnost. obratnost uh, a samozřejmě on On je taky dobrý v, v tuhle chvíli, v tom věku, díky zkušenostem, že jo? on neudělá chybu, protože on už to zažil všechno na tom hřišti. S tím souvisí uh, to jeho čtení hry. Vy jste si tady znovu připravili videa, na které se můžeme podívat a, a ten přehled je prostě jako fakt očividný, zřejmý a znova moc hezky se na to kouká. Jirka řekl, on by mohl hrát Evropu. On jí hrál na podzim a byl yeah, výborný. Je pravda, proti s velkým soupeřům. vůbec na Naopak, tam je to fotbalovější, takže tam jako jeho, jeho dovednosti víc vyniknou. Byť rychlejší, ale fotbalovější. A mám úplně jako, ono to zní strašně, ale já mám úplně stejnou myšlenku, protože teď to dostaneme omlácený od Spartianu, ale on jako není horší levý stoper než je Ladislav Krejčí. Krejčí má samozřejmě jiný, jiné přednosti, jo, fantastická hlava, útočná hlavně a tak dále, ale já ho tam normálně vidím i, i v těch národcích slávě. Já se netajím názorem, že podle mě jim chybí dlouhodobě levák. Ať už je levej back teď. Mhm, mm. Jako dobře, Jurásek odešel, takže jim chybí aspoň dva. Protože potřebuješ ve stoperské trojce pro rychlost a dynamiku celé té levé strany levou nohu, abys to mohl prostě rychle hrát dopředu koleně. Jsou třeba ještě, uh, Michal, prodáte do slávy, my se můžeme podívat uh, i na to, jak uh, Michal Karlec podporuje rozehrávku, protože to jsou jako taky vyloženě jako krásné věci. Uh, Michal to řekl, uh, levák na leví straně má výhodu, že může dát ba balon po line, krásně, který se ještě točí jako do hry, to znamená, že na toho nabíhajícího křídelníka třeba nebo zbíhajícího uh, kluka z z ze středu útoku, uh, to vlastně zajede za ty obránce. A navíc on to umí. <laughs> to je takový, jako my se bavíme o něm, protože on prostě umírá fotbal a hrál ve velkých klubech, hrál v reprezentaci, takže ta kvalita mu ne, se mu nestrácí nikam. A při rozehrávce navíc má opravdu to, tu jednu věc, kterou jsme říkali. Ale bom, eh, on, balón. On, on, on přesně ví, hmm. co si může v tu chvíli dovolit. On kolikrát vezme balón? A normálně prostě zahraje to jak na vesnici. Jako prostě. Co to znamená jak na vesnici? No to znamená, že to letí třeba až za, za, stadion. Než na, vesnice vesnici nejsou stadiony, ale jo. prostě odkopne to kamkoliv. Protože on neriskuje. A on ví, co, co, může, co umí. A takže zvládá, vše, zvládá tyhle věci. Nechybuje. A má jednu jako vlastnost, která musí jako nasírat ty mladý útočníky s proměnutím. Oni ho kolikrát jako presujou a on, dělá, on udělá ten nápřah, sekne si to zpátky a vyjede s tím ještě. Jo. A samozřejmě to je nejhorší pro ten klub, pro, nebo pro ten tým, pro lavičku trenéra, protože první zákon napadajícího útočníka. Prostě nesmí ti, uh, musíš ho zavřít, jo, nesmí ti vyjet z toho, mm. aby hrál buď zpátky, nebo in... a tohle vždycky ta lavička je jako naštvaná to, to těch soupeřů trenera. Všímám si toho, Karle vždycky si to sekne kolem nich, dělá to pořád. A Jirka řekl taky super věci. on to nehraje do pohodlna. Mám příměr, a mám absolutní respekt k Václavu Procházkovi, pomohl ještě Loni zachránit z Zlín, super, hrál těžkou levou pozici, není levák, stejně starý, ale prostě Michal, ten nehraje už jako pohodlně, tak Vašek je už v domažlicích, jasně, super kariéra, ale on zase vidí, oni hrajou podobně, když to řeknu hodně zjednodušeně, podobně náročně jako Slávia. Oni hrajou fakt hodně vysoko. Jiný tým, který hraje takhle se stopery nebo s těmi aspoň těmi krajními vysoko a s těmi wingbacky, kteří jsou de facto oba ve vápně, zavírají obě tyče, nikdo tak nehraje. A Michal se musel tomuhle přizpůsobit a zvládá to úplně v klidu. A útočí, útočí, že dobře brání, teď se bavíme o obraně, ale jakou má nadstavbu i v tom centru, nejen z hloubky, on tam máme i videa, kdy vracel balony vlastně zpátky z Brankovičáry, pro mě je to přírodní úkaz, Pojďme se podívat na videa, která, která, dokazují to, co ty zmínil Michal, to znamená, jak Michal Kadlec podporuje útok, protože on se tam fakt, jako fakt dostává. No? A on už nehraje levýho beka, on maximálně hraje levýho stopra ve trojce a ve čtyřce hraje, ale stejně se tam dostává. Hrajou teda na riziko vzadu, to se mně líbí, to je podobně jako slávě a podívej na to, dostane se ti prostě odcentruje, no no gol ve cheta, to je, to je nadstavba prostě. na druhou stranu má jednu výhodu. Oni ty dva jeho spoluhráči v té trojce, Hofman Reinberg, nejsou takovýhle střelci jako on. Jo. Takže oni hrajou hodně zleva dopředu, protože tolik, ne, tolik nevyrážejí. Jo? Jako... měl loni nebo předloni měl dobrou sezonu číselně. No, jo, jo, ale jako on to dělá nejčastěji. Takhle, takhle to myslím. Oni, v, oni jsou v tak dobře takticky připravení, že když on vyrazí, tak oni to vědí. A zůstanou, zůstanou, zůstanou vzadu. Nestane se tam ta chyba, protože mají Martina Svědíka. Martin Svědík je skvělý trenér, takže se nestane ta taktická chyba, že by ten jeho to jeho útoční snažení bylo potrestení právě obráceně. Takže, takže v, tom, v tom má velkou výhodu. Ještě jsem chtěl říct té rozehrávce, on, on umí i dlouhý centr ze zadu, z toho levýho beka i do prostředka na nabíhajícího útočníka. Protože zkrátka, je to jednoduché, on kopal přece v reprezentaci kopal penalty, a perfektně. No? Jedny kvalifikaci, no, nevím, v kterým dal pět, pět no? gólů, byl nejlepší střelec kvalifikace. Euro 2014 možná to bylo, bylo? Euro 2014? Ne, 16. 16 16, ne? 16 nebo 12. 16 nebo 12. Byl nejlepší střelce, střelcem Česka v kvalifikaci. To si pamatuju, že byl exekutor. Pojďme se podívat na to, koho vám Michal Karlec připomíná. Nathan Ake, David Alaba, Karel po, Pojezný a Jaroslav Zelený. Já začnu těma zahraničníma klukama. Nathan Aké, David Alaba, oba leváci, na půl stopeři, na půl levý beci, přesně to, co Michal Kadles vlastně k tomu dospěl ve stáří, protože on byl dřív klasický levý back. Připomeňme, že on jako tu lajnu taky piloval, mm -hmm. proto to má v sobě. Vlastně on měl být nástupcem Marka Jankulovského a byl. A Oba jsou to fotbalisti, nejsou to žádní pořazové, a Michal je fotbalista pro mě taky. A přeju Karlu Pojeznému, ať jednou dostat do téhle úrovně taky. No u těch dvou Čechů je to spíš v obráceně. Jako On je vzor pro ty dva. Jako, jo? Ale Jarda Zelený taky jsou nohatý oba, trošku, jsou docela, má 183 cm, na, na krajního beka je to docela dobrá výška. Jsou elegantní oba dva. Oba dva umějí hrát, Míša mluvil o té zasekávačce, Jarda má taky udělá, kde, vlastně kde, se mu chce, protože za prvé to umí ten fotbal, za druhý si rád zahraje, což Michal Kadlec, což Michal Kadlec taky. A Flashman to taky dělá, to je zase nějaká specialita vaš vás. No tak ono, nechci to teďka jakoby zlehčovat, tam jde jenom o nervy. Jo? Protože když na tebe vyrazí ten útočník, tak prostě, když jsou tyhle kluci zkušený, tak oni vědí, že když si to sekneš o, o půl metru do strany, tak ten útočník projede, protože nemůže ten pohyb změnit. A spíš ty chyby nebo takový ty vodkopy se stávají, když ten stoper nebo back si ještě tolik nevěří a prostě to dá radši pryč na jistotu. Ale tohle je přitom taky jistota, když to umíš, kolikrát brankář udělá nějakou klíčku, ono to vypadá jako, všichni, je to ve všech sestřizích, všichni z tomu hrozně tleskají, ale ono to není zase tak složitý. Jo? Mm. Tam jde jenom o ty nervy. Ještě mm. mě jedna věc v souvislosti s Baníkem napadla. Patrik Kpozo, koupili ho v létě z Sheriffu Tiraspol. Borec, 27 let, takže musíš hrát. Jako, jsi v píku, měl bys být nejlépe do základní sestavy. On je v základní sestavě, ale he, oproti tomu Michalovi hraje strašně pohodlný fotbal. Postupně, ta, každý zápas je lepší a lepší, ale on dá balon a pro něho ta akce hasne. Jo. My jsem jsem minule seděl s někým na tribuně a říkám, dívej, ono má je, už nechce hrát. Jo? A Michal Kadlec dá balon a před čtyřicítkou jde to podpořit. Mně hmm. se zdá, že vyspěl i jako osobnost, což je, což je další jeho věc, že má velký vliv na ten tým. Určitě tam byly slova o té profesionality, nebo byla slova. Já jsem byl v sobotu na zápase v Pardubicích. V první minutě do něj zajel Michal Hlavatý. Nebyl to faul, podle mě to faul nebyl opravdu, ale jako blbý to bylo. Zraněný kotník, měl ho takhle napuchlej, nemohl se fakt zvednout. A neřekl že Michal Kadlec je zrovna borec, který by filmoval. Jako dvě, tři minuty ho ošetřovali, já jsem si fakt myslel, že vystřídali. Skoro jsem tam měl kvůli němu, že točíme i skauza, abych se na něj podíval po delší době, protože zase tak často to Slovácko naživo ne nevidím. A tak jsem říkal, no dobrý, takže v jednu minutu odehrál a, a jdem domů. Jako. A on Zvácelý celý zápas. První, Ještě v prvním poločase se jim vidět, on měl třeba problémy, když dostal zpětný balon a potřeboval ho z jedný dát dopředu pas, jak byl takový ten zpěvněný, jako ten kotník bolel, tak ty, kopal to tak zvláštně, ale hrát to úplně jako v klidu. Jo? Prostě v klidu, bez problému a to byl fakt zraněný a Martin Svědík pak říkal, že to fakt nevypadá dobře ten kotník. Jako. A pak se díví že nám nechce povolit hlava když nám kazí scouting. Přesně, ne? <laughs> a nebyl to faul, ale. Do bitky. Ty chceš No. Pojďme se podívat na otazníky ve hře Michala Karle, se mně se moc líbí, kluci, že u jiných borců tady tam jakoby nějakých těch 4-5 kategorií najdete, blbý centry, obratnost nebo tohle. Tady z respektu k veteránovi jste se vytasili jen s výkonností během anglických týdnů, což se navíc slovácká ale moc netýká. Ale na Bomba. týká. Na podzim se jich to, se jich to Tak co tam máme psát věk? Jako ne, ne, ne. ne, to jste udělali, to jste udělali moc dobře. Tohle, já bych to skoro nekomentoval, šel na další kategorii. No, máš tam něco, je Sofíku. Jedině, že je, je špatně kope standardky, proto je nekope. Super. Ne, on je kope dobře, ale, ale tady je tady jenom nekope ve Slovácku. Ale je pravda, loni na podzim je to trochu doběhlo, protože ten no, on nemohl hrávat každý zápas. Mm. A ta zastupitelnost, ať už to byl teda Břečka nebo nikdo jiný, nebyl prostě tak kvalitní. Martin Svědík pak o tom mluvil, ale Skáca prostě, ne, abychom ho měli v topu, on mm. se dva, tři dny dostává ze z toho zápasu, stejně jak Milan Petržela, prostě nešlo. No, má na to nárok už taky. <laughs> Hele, uh, pojďme, co o něm víte nebo nevíte. Uh, Můžeme začít tím, že vy jste se nedávno potkali někde na plovárně. No, u vody, pískovna na Hane před dvěma týdny. Dřív byl, jak říká sám, aktivnějším, když měl odpočinek nebo volno. Teď samozřejmě v tomhle věku dřív jezdil na kole, golf, teď má malého kluka tři nebo čtyři roky a tak jsme se potkali u vody na koncertě Live Musica. A já jsem teda za ním šel a říkám, budete výskautu za dva týdny a úplně vysmáte, říkám, jasně, ten už to má prostě úplně jako, ale frajer na úrovni, pokecali jsme, poslechli jsme si dobrou hudbu, bylo z něho cítit, že už je nad věcí. Jo. Já jsem říkal, říkám, my bohužel, bohu dík, nemáme co vytknout. Ale se smál, ale toho je, to by se zdivil. jako, jo. tak nenašli jsme to. A, ale všichni, Košta by nám to řekl, jako, vši, oni ho mají všichni rádi. Super borec, jo. Nejen tím, že hraje PlayStation, Call of Duty s mladšími kamarády a tak dále, ale je to, je to prostě i pro mě. Mně stačilo chvilku, nechtěl jsem jim s přítelkyní rušit večer, ale stačila mi chvilka. Vynikající chlap. Mně um, se líbí, že končí kariéru doma. Jako, to je prostě... Ale že ji končí doma jako, že to tam nejde, a... nejde a... dohrát? Ne, ne, nejde, jako, nejde to tam dohrát. Dokonce, vy jste to tady oba zmiňovali, že ten konec ve Spartě už nebyl takovej, no, ale tak. on doma povokřál, že jo? On, je tam, on tam začínal. Jo, když začínal, tak to bylo za trenéra Jarolíma, uh, bylo to s ním údajně v té době trošku složitější, jo, přece jenom velký jméno, jo, úplně maďoučkej kluk, hrál teda levýho beka, ale ty starší hráči, byl tam Honza Nezmar, byl tam Palinek, byl tam Němčický, tak si ho po, nějakých nějaký chvilce si ho srovnali a on teda odkopal za Slovácko jenom 11 zápasů a šel do Sparty, jo. takže to bylo, bylo, to hrozně rychlý, byl tam možná i vliv táty, který v té době dělal, dělal ve Sportinvestu skauta, jestli se nepletu. Takže, takže rychle ten, ten, přestup přišel rychle. V jeho případě si myslím, že to jméno jako kadlec hodně pomohlo. A já si teda ho pamatuju, teď jsem si uvědomil, že už mě připadalo, že byl malý, ale on už nebyl, mu bylo 15-16, když jsem dělal reportáž o jeho tátovi, když z Drnovic přestoupil do Brna na svou poslední, poslední, kariéru, profes, poslední sezónu profesionální, jsem 68, a... veď? Jsme říkal minule. Tak jsme, jsme, u nich, jsme byli u nich doma v hradišti a on nám tam v fotce zatahoval nějaký bazén, střechu, koukal, koukal na nás, co tam jako děláme, protože jako chce mluvit s jeho tátou, když mu je už 45 a furt hre, ale, ale furt byl v Lize nejlepší libero. No, tady se musíme možná uh, zastavit, uh, v, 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 všichni jako řešíme jako wingbacky teďka a tyhle věci, ale jako lidi podle mě zapomněli, co bylo libero. Víš protože, protože uh, táta, táta Michala Kadlece byl jako fantastický. lid. Já to vím jenom díky tomu, že mám kamaráda Michala Kováře, který v 18 letech nastoupil nebo debitoval soutěžní, první soutěžní zápas v dresu Sigmy Olomouc, kam ho vytáhl Karel Brickner, byl Proti Realu Madrid a psalo se o něm, jako o nejmladším liberu v Evropě. Tak jsme to několikrát už upiva probrali a ty to vysvětli teda to mladší To Karel Brickner, že ty nejmladší Libero no. v Evropě, to většinou hráli ty Já starší to... hráči, no, Pepa jasné. Chovanec, prostě, jo. kovář byl výborný. A Kadlec byl ukázkový libero, že jo, on to hrál i na Euro 96, prostě v té době se nehrál, nehrála obrana v řadě, ale většinou byly dva předstopeři, se tomu říkalo, a jedno to vlastně libero, který za nima jakoby zametal, ale to byl stoper, ale Libero byl vlastně ještě k tomu volný hráč a to, to, jako Libera byli fakt ty lepší fotbalisti, kteří dokázali s tím míčem i vyjet, to nebyli, to, vrací, nebyli to jen ty zametači. Ne přijde se to vrací. Vrací se v to. Té trojce, v té, té trojice se to vrací. Navíc, mluvili jsme o Filipu Panákovi v Kodani, když si při rozhrávce vystupoval mezi, ty, mezi Krejčího se Serencenem dopředu a Miroslav Kadlec to tohle, tohle hrál v On hrál to libero před těma svýma dvěma předstoperama, že jako za stoperama třeba, jo. Protože on byl elegán, výborný fotbalista a že první velký libero byl Franz Beckenbauer. Mm -hmm. takhle chodil po tom hřišti, se si ten... Bal, chodil, chodil. To... No tak v té době, době, se hrálo vlastně vždycky jo. jenom 25 metrů od jedné brány, 25 od druhé a mezi tím se chodilo a převáděl se ten balón jako... Ale to pozor, při všichni těch fotbalistů, to byli fotbalisté jako blázen, ale to tempo hry nebylo takový, takže se tam mohl někdo takovýhle objevit. Ne, o to víc mi přijde fantastičtější Vlastně, že jako Michal uh, Kadlec, jako, že, jako, že to právě ne, jako nechodí dohrát, jako, že, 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 nehraje jako pohodlný fotbal a tak. Napadá mě příměr k Janu Laštůvkovi, který mu to taky v Česku šlo jenom doma a, a na báze ve Slávii mm. se nepovedla. Mm a říkal prostě, já prostě vlastně musím být tady na Ostravsku, to je prostě vlastně moje krev, tak, tak to má si tam na tom to. Tady je trošku Míše rozdíl, první kangaž má ve Spartě, pro Michala Karlece bylo skvělý, vykoplo ho dolů. Jasně, může, a teď jo. už jsem bral na ty starší. A když, když, se, když, se, se vrátil, tak to, tak to byl takový jeden z těch návratů do Sparty, do sávy, který se tolik jako úplně nevydařili. Můžu ještě odbočku k druhý lidi, protože hodně lidí nám tam píše na YouTube, aby jsme se tomu věnovali. Teď, jak jste se bavili o tom Liberovi, o tom Panákovi, udělal jsem dvakrát, třikrát letos Viktor Kuřiškov pan Václav Kotal, Michal Horňák. A člověk, když ten fotbal trošku vidí, tak najde si jako taktický prvek úplně stejný. David Březina, stoper v té trojce, dělá úplně to samý. Jo, oni, já jsem přijel, hráli s Prostějovem v Olomoucké holici, protože jim se rekonstruuje stadion. Já jsem to viděl, říkám, v druhý lize tohle takový šachy. A super, jo, že vlastně hraješ se třema, a ten prostředník ti to vytahuje nahoru, najednou se pak do toho zapojuje. Skvělý, to, co dělá Sparta na takovém levelu v Kodani, Spanáke. tak chci pochválit Viktor Kužiškov a Davida Březinu, že se mě to fakt líbilo. Václav Kotal, to je... No, já jako, nemysl, já, to tak já jsem neviděl Žižkov proti hradci přípravě v Trutnově. A jako, kdybych, kdybych nevěděl, že to je Žižkov, tak bych věděl, že to je tým Václava Kotala. Pak? Tím, nechci schazovat Michala Horňáka, ale Václav tady je fakt jako machr na taktiku. Navíc tuhle tu taktiku, dá se říct, nějak modifikovanou nebo rozestavení a taktiku používá jako x let. No. Mm bych ještě možná měl zmínit to tetování Michala Kadlece vlastně přes celý záda, kde má milníky své kariéry v podobě těch měst věčně, to muselo jako bolet jak svině. Záda jsou blbý, jako na kérky, fakt. Ty to víš. Mm, já to vím, to, rád bych, to bych nedal jako v životě. Taky si to předělal celou zimní pauzu, jako no, Vánoční. Po kousek, po kouskách, no to je šílený. Jako ty záda jsou fakt blbý, takže <laughs> pak respekt. Uh, pojďme na rating e-scoutu. Tak, uh, to bude zajímavý. Michal Kadlec, i když o ně všichni všechno víme, tak kluci to museli nějak kvantifikovat. Talent 70%, mentální nastavení 99%. Ty jo. Nejvyšší číslo. To je ale fakt nejvyšší číslo. A to jsem nepodváděl. Ne, tam není tam, ne, ne, tam, ne, tam, ne, ne, tam Fyzické parametry 85, technická úroveň 87, potenciál, funkcionářská role ve Slovácku že by to vzal po šumu Likosky. Hodnota podle transfermarktu 4 miliony korun, naše celovka 0. Rating e 90. 0. No tak kam by chodil? Já nevím, jako... no tak já nevím, kdo by ho mohl koupit ještě. Ne, ale to je člověk, který jako samozřejmě ten český fotbal, nebo minimálně fotbal v nějaký, uh, v nějaký kapacitě, na nějaký úrovni by měl dál prostě uh, jako ovlivňovat, protože tyhle lidi tady chceš, ne? Uh, rozhodně prošel velkýma klubama a velkýma soutěžima. My si můžeme myslet o turecký lize, že to je něco, ale Fenerbahce, Fenerbahce. to je prostě klupek blázen, stadion pro 55 tisíc lidí, prostě velký, velký jméno, jaký tam chodí hráči, že? a tenhle kluk to poznal, to znamená, že by to měl předávat navíc umí řeči, v Německu je známý, hrál sedm, sedm nebo osm let Leverkusen, sedm myslím, že. A to Leverkusen, jako bavíme se v opravdu o špičkovém německém klubu, to není, to není, jako... Nedával góla i na Noukampu jednou. já si myslím, že ho v Lize mistrů dokonce. No, ať to ví, jako mladší generace, někdo řekne teď jako Fenerbahče, teď jsem se byl zase s Filipem Novákem, který pak na něho navázal, vlastně stejný post, třiži. to je takový jako klub, to my, my ani tady neumíme docenit. a Michal, teda nechce být trenér, Mm -hmm. uh, tak já ho vidím, ne úplně sportovní ředitel, sportovní manažer, ale může po státou scouting, něco takového. Mm -hmm. Oni taky totiž on on říkal, že ho na tom Slovácku baví to, jak vidí, jak, te, jak se ten klub zvedá jako mu pod rukama. Jo? Mm -hmm. Přijde, najednou už mají ne jednoho masera, dva. Uh, dva fyzio, uh, lepší regeneraci, když <laughs> trenér si vidí, říká, že je pořád špatný, ten je náročný, pořád lepší, lepší chce, víc asistentů, víc analytiky, všeho. A on říká, to, to, to mě prostě baví. Ne, že bychom hráli dole, posouváme limity, byli jsme čtvrtí, vyhráli jsme pohár, uh, roste mi to tady pod očima, já, protože on vzpomínal, jak začínal uh, ve starém městě a Slávia, ještě se to jmenovalo nějak, ještě Slávia, radiště, Slovázká, takže, Slávia Uherské hradiště nebo něco takového. Slovácká Slávia, hradiště. ano, Ano, no, děkujeme historikům. <laughs> <laughs> takže toho, musí, toho na tom jako musí bavit je doma a s ním, on, on, bude už teď zapsaný pod touhle svědíkovou érou, že se vyhráli pohár, zahráli si Evropu a to jako mám obrovský můj respekt. Hmm. Možná na závěr bych si dovolil připojit takový jako apel, jestli tohle má být teda poslední sezóna. Michal a Kadlece, nikdo neví, on vždycky podepisuje na rok, že jo. Tak se běžte fakt podívat, protože je to teda přírodní úkaz, jak říkal Michal, a myslím si, že tyhle ty borci, jak odcházejí, tak nějaký jako respekt a lásku bychom jim měli dát. Já jsem rád, že jste si vybrali jeho do e-scouta. Fakt? My taky. Super. Protože I... ten náš e-scouty nazvaný Hvězdy a Talenty, takže my jsme chtěli taky nejen talent, ale chtěli jsme ji pochválit veterána. A navíc on byl i talent. Jinak by to nedotáhli daleko. Je pravda. se podívat na Michala Kadlece. Borci, díky moc a příště na viděnou.